Dobrý den, přátelé. Dneska si společně připravíme borůvkové kynuté knedlíky. Myslím si, že to je jeden z takových těch nejoblíbenějších dezertů nebo sladkých pokrmů naší české kuchyně. Začneme tím, že si připravíme kvásek. Mám tady kvasnice, cukr, trochu rozmícháme, přidáme trochu mouky, samozřejmě také vlažné mléko tady v tom případě. Stačí jenom takhle rozmíchat, zasypeme, přiklopíme utěrkou a na teplém místě necháme vzejít. Další suroviny, které potřebujeme na naše kynuté těsto. Hrubá mouka, vajíčko, olej, vlažné mléko, samozřejmě špetku soli a samozřejmě přidáme i ten nakynutý kvásek. Stačí, když se to droždí trošku nastartuje, potom už vám těsto vykyne pěkně. Všechny suroviny, které tady teď máme, smícháme dohromady v hladké těsto, které potom samozřejmě necháme znovu hezky nakynout. Nakynuté těsto si vyndáme na pracovní plochu, tady v tom případě vál, pomoučíme a vyválíme. Podle velikosti knedlíku, které chceme dělat, tak to těsto vyválíme zhruba 1 cm tlusté. Vyválené těsto si nakrájíme. Jak jsem říkal, podle velikosti. Jak budete chtít udělat velké knedlíky, teď si to tady trochu pomoučním. Já tady mám borůvky. Samozřejmě v létě použijete úplně čerstvé borůvky, ale můžete použít i mražené. A nebo můžeme knedlíky plnit například třeba povidly. A takhle připravené knedlíky dáme tady vedle na pracovní plochu a necháme je vykynout. Nakynuté knedlíky vaříme v páře. Podívejte, já tady mám pařáček. Aby se mi to nelepilo, tak jsem ještě přišel na to, že není úplně od věci to trošku vytřít olejem nebo nějakým tukem. No a teďko jednoduše nakynuté knedlíky vkládám do toho pařáku. Nechte si rozestup, aby se vám nesvařili k sobě, oni hodně naběhnou, přiklopíme a takhle velké knedlíky vaříme takových 8 minut, řekl bych. Knedlíky máme vařené. Já myslím, že to vypadá dobře. Se na to podívejte. Když vaříme kynuté knedlíky, stejně jako třeba i houskové knedlíky, tak i ty borůvkové musíme okamžitě buď rozříznout, anebo propíchat špejlí nebo párátkem, aby vyšla ta pára. Knedlíky dokončíme strouhaným tvarohem, toho, aby bylo vždycky dost, rozpuštěným máslem. Toho, aby bylo ještě víc. No a nakonec samozřejmě ještě pocukrujeme. Kdybyste to chtěli ještě trošku vyladit, tak můžete dát třeba zakysanou smetanu, přeliv z borůvek, anebo třeba i vanilkovou omáčku, tak jak se to dělá třeba v Rakousku. Děkuji za pozornost, vyzkoušejte tady ten recept, věřím, že se vám podaří. Dobrou chuť! Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.